Winding them jellybeans. Že já všichni opět zdravím, tradičně na mém videosáku, mém kanalosáku, a v tom videosáku bych chtěl říct jednu pozoruhodnou věc, že dneska, jak můžete vidět, ukaž to tady, mám kameramana, že já rozhodně dneska nejsem v Teplicích, dneska jsem kde, hoši? Kde jsem? V Rovensku! Pod Troskami, kde je to vlastně místo krásné, nádherné, velkolepé. Nejsou tady žádný pičoviny, tady nevítej frézy s nožema, jo, s pistolema, tady nejsme v Teplicích ani v Brooklynu nikde. Tady ty natáčím z Rovenska, abych vám řekl, že třeba, hele, tady Zaber, na čem tady jezdí, frézy mají tady BMXka, jo. Můžu, tady mají, nebudu jezdit. Tady to BMXko jsem rozbil, to bylo v létě. Jsem ho rozmrátil, tady byly brezdy i, díky tady, tomu člověkovi neexistují. Jestli to je vůbec to kolo, ty vole, ale to je všichni jako jezdí na BMXkách, na koloběžkách, tady je ještě taková doba, není jako u nás Teplici, víte co lidi, u nás 15 auta, tady to, oni ne, oni jsou takový rozumní, jsou ty hošíci tady takový hodný, jo, oni nejsou jako my, ale důležitý říct třeba ještě taková pozoruhodná věc, nakonec na začátek tohle videa. Takové video dělám i celá v pokoji, jo? Jako, já jsem na Mingoce, ale to máte jedno, ale chtěl jsem říct ještě, že dneska jsem takovej tady trošku rozhozený a víc uvolněný z důvodu, že nenatáčím a natáčíme tady, no píči, co děláš, čurák, mě tady natáčí tady kameraman, mám tady kameramana, Martinka, což je můj kamera. To vypnu. A co, jaký téma bychom si dneska ještě probrali? Dneska bych chtěl probrat něco tady něco feministického. Muž v Americe, Johnson Haas, si zavedl takzvaný tampon. Dal to do prdele. Udělal to z důvodu, že je to feminista, udělal to z důvodu, aby věděl, jak je těžký mít tampon, jak to má ženský. Tak si dal umělý kozy a nakojil svýho čtyřměsíčního syna třeba. A to je člověk, který píše články do těch Times Square, New York Times a tady ty věci. Já jsem se tím člověkem osobně setkal, je to teda hova do první kategorie. Má manželku, má dvě děti. Jo, je to takový blázen. Jo, to jsou tady kluci z Rovenska pod Troskami, jako ví, místní. Mě tady poráželi knockoutama. Jo, to jako, ale to taky musíte říct, že u nás třeba ty 12-letý kluci, vemte si ty videa, jak mi tam kopali do hlavy tady to, nic mi to nedělalo. Ještě je to bolelo, jak mi do ty, ještě je to bolelo, Ferry, jak se bouchli do ty ruky. Ale tady skočí na mě malý Ferry a zabije mě. Jo, protože vemte si, že na vesnici ty kluci mají třeba mnohem větší sílu, než v městě. Co vy uděláte, když se jdete bránit? Vytáhnete bouchačku, jdete za rusákem v Teplicích, jo, koupíte si bouchačku za 1500 a pak střílíte 15. Ha. To jste frézy, to tady frézy nedělají. Tady frézy třeba má, hele, ukaž to, co má tady třeba za zbraň. Jo, tady má třeba, hele, tady mají třeba takovýho zbraň, jo, tady ty třeba frézy dělá takhle řídit kam po hlavě. Není jak Teplicích, není takhle, že vemeš. To jsou Teplice, ale tady je to bum, prás. A jsi v Lovensku, jo? Tady ani neperou moc. Ne. Tady to je takový, jako, bych se docela hodný prostředí tady. Nejedeš autem, nevidíš kulomet nad hlavou, jo? Je to docela pohoda. Jo? Alo? Co na tady to říkáš, na tady ty skvělý videa? Já bych to viděl tak, že určitě dejte like a odběr tomuhle frajerovi, protože to je opravdu frája. Myslím, že si zaslouží pořádný fame. A mějte se. Já rozumím. Čau. Čauky. Twitch řekni, A jo, borci, a sledujte to mě na Twitchi, Twitch.tv, lomeno Norman.cz, místo očka. Ale lidi, jak to je tam umět, no. Takže sledujte ho na Twitchi. Jo, sledujte ho, hele, je to dobrý kluk, podívejte se, určitě má dobrý věc. Hraje Fortnite, jmenuje se tam Twitch N0R. Jak se to jmenuje, já to taky vypromuju, je to můj kanál. Tak to vypromuj. Jak se to jmenuje? Norman.cz, Twitch, podívejte se tady na Fléra, má tam určitě dobrý videa, má tam dobrý věci, dobrý pecky, určitě podívejte se, až se podíváte, tak vám pošťu hlavu. Tak čau. Čau.